Takže zdravím všechny, dáme si tady jednu partičku duelu na zahřátí. Krásně se z toho zahřejeme, budeme vyhřátí teploučtí. Teploučtí? Ne, to nebudeme. No někteří z nás možná jo. Uvidíme. Máme tady hru s polským hráčem, který momentálně je ratingově výš než já, ale to je kde kdo, protože jsem na svém historickém minimu. Nicméně, co mě zaujalo na tomhle soupeři, že je to nový hráč, kterého já neznám, ale nový je pouze pro nás duelové hráče. Protože je to hráč 8 Hero Templateů, který se rozhodl, že bude teďka hrát 1 Hero Templatey, takže já jsem moc rád, že někdo takový existuje, že jsou i lidi, kteří ze standardního Heroesu přechází na duel. Takže to je úplně super. A my si dáme Castle Rampart. Rampart s unicorny jsem si oblíbil poslední dobou, ale je pravda, že Castle bych si taky zahrál. A červený Castle má mnichy, modrý Castle má koně. Já jsem zkoušel několikrát hrát ty mnichy a to jsem myslím ještě ani jednou nevyhrál, protože to je strategie, která prostě je taková neúplně funkční, abych to tak pravdu řekl. Protože prostě ti zeloti mají málo HPček. Tak, na kolik půjdem? 3500. To už jdeme vysoko. Tak. Jo, teď jsem se lekl, že mi dá plus, protože já jsem ho potřeboval pumpnout o zlato, abych měl modrou. On mi dal plus, takže já mám castle a mám modrý castle, což znamená koně. A 3900, ale zase on asi nechtěl hrát unicorny, já jsem zatím neviděl hráče, který by dobrovolně hrál unicorny. Takže on možná chtěl červenou, protože červená má extráky na Pegase a na Elfy. A kde máme? A já jsem sice, bych si i zahrál ty mnichy s Orinem, jenže ne, když se za 3900 jsem si vydražil město, tak jsem nemohl zaplatit ještě litr za barvu. To by bylo moc, takže musel jsem mu nechat modrou a tím jsem se odsoudil k tomu, že budu hrát kavalíry, ale to jsem myslím v této verzi ještě nehrál. Takže rád si zahraju kavalíry, minus 2800, to si myslím, že je dobrý trade pro mě. A on teda s Mephalou, což je zajímavé, to znamená, že asi bude chtít nějakým způsobem to rushnout, nebo já nevím. Nebo no, teďka, když to koupím, tak nebudu mít na radnici. Ale tak asi nechce se mi dávat restart, když jestli tady bude svitek, tak budu plakat, ale doufám, že tam nebude. Dát plus. Já ještě se můžu rozhodnout, no je to, a svitky jsou někde. On musí jako první. No jak to, že to tam nemám tu zprávu? Jako červený musí dát první, a tak jako já se musím taky rozhodnout, ale dám asi restart. Že on jako červený. Aha. Nebyl tam svitek? Nebyl tam, ale byl tady, to je taky daleko. A tady bych se musel vrátit zase tím s průsmykem. To bylo rozhodnutí dobré, že jsem dal ten restart. Tak, mám tam znova pikemeny. Což je taky je to ještě horší. I když ne, tady jsou všechny ty svitky. Jo, ale tohle. Pozor, tohle může být dobrý, protože já, když naberu nejdřív knowledge, tak ale nebudu mít zlato. Ale to musím. Pohyb je důležitější než co? Než suroviny. Musí to tak být. Teďka, ale já asi nesmím postavit radnici, to bych neměl. Já mám svitky. Tak. Teďka 4700, bude to stačit? Musí to stačit. 4700, musí to stačit, pikemeni jsou levní. 4500.
Uf, to bych zaplakal, kdybych přišel o diplo Zlatého dolu takhle o pár stovek. No ale tohle je úplně bomba, protože já mám vybraný bunkr. Oko, možná ani nemusím brát to oko. Ne, já ho vemu, to je blízko. Nebudu greedy. Sice mám scouting specialistu, ale nebudu greedy. Tak, vidím, že mid je Conflux, což si myslím, že není moc dobrý mid teda. Ale side byl Fortress, což je dobrý mid. Tak. No, takže opustím bunkr čtvrtý den, ale se spoustou pohybů a mám ho celý vybraný. No, ale tahle cesta to docela nahrazuje, protože to vypadá hodně demencí. Krásně, krásně. Ne, voda ne. Voda ne. Vodička ne. No. Dobře, takže rychlý bunkr, ale úplně hrozná cesta pak toho ven, ale to nevadí, takže co uděláme? Ty můžeš jít třeba do až 7. No, to není moc. Tak. Až 10, nic. Jich. No, ten curse tomu nedělá vůbec dobře. Dobrý, 6. Přemýšlím, jestli můžu 400, 300, 200, já tam nedojdu ani do toho hradu, ale já mám ještě dimensku. Jenže v momentě, kdy to je debilní, protože to je debilní. To je strašně velké ztráty, já to nemůžu brát takhle brzo. Já musím asi, a když nehodím dimensku, tak co? Ne, ale 50 man je dost, musíme hodit dimensku, protože se zregeneruje 50 many, když mi blikla knowledge. Tak a teď se můžu rozmyslet, jestli to ono, si pojedu do toho extráku, nebo ne. Tady bych mohl vzít knowledge, 6, to bylo. 1000, ano, expert. Dobře, tak z expertní už to beru teda. Takhle. 31. Takže zkusíme to tady nějak ucpat. Tak. Tak, teď už jdem do útoku, to nemá smysl zdržovat. To byla nádherná morálka. Leadership for the win. O, to jsem nechtěl, protože teďka on vyjede na blízku, tak já ho musím zablokovat. Dobrá, jeden překlik mě stál 3 archery, ale jinak dobrý. Tak, 99, ten golden bow je docela cenný artefakt, to nebude dobrý. To ne. To tady minotauři, to je strašně blízko ten hrad, jak je tak blízko? Pirátů je málo. To by i mohlo vyjít, ale pořád nemám na tu radnici, musím myslet na to, že nemám radnici. A teďka bych potřeboval postavit, teďka potřebuji zlato. Protože já potřebuji 2000 na Mage Guildu. Set Evil Eyes, tady, no tohle těch možností je hodně. Tak tohle nechám být zatím. Tady, to je krása, ale jak já to udělám? Potřebuji asi? Dřevo potřebuji určitě. Když pojedu sem. Co ty, to je docela hrozivé. Upgradenutí. Úplně nechci, aby tady foukali přes dva. A oni foukají přes dva. Ale teďka už to naštěstí nebylo dost na to, aby mě zabili. Ty půjdeš pryč. Půjdeš tady. Půjdeš sem. Ty sem. A teď to bylo dost. Pryč. Tak když půjdu sem.
No. Takhle. Takhle, takhle, takhle. Tak. Ježiš, to je parádní morálka, to jsou ty nejlepší morálky. Tak, teďka. Když hodím dimensku tady, to je minus 300, 100, 200, 300, tak to nevím, jestli mi vyjde na to, abych budu mít 400, 800, 700, 600, 500, 400, 300, 200, jo, vyjde to. Takže tam musí padnout aspoň kolik. Jo, to by mohlo být aspoň 700. Ne, to nevíde. Ty vole, to nevíde. To nevíde. Já když to zeberu, tak mi to... se nevlezu do toho hradu. To znamená, mám teď vzít hrad radši hned, nebo vzít? Já vezmu tohle. To je jenom za litr, to je ta nejmenší. Ajajaj, proč je to takhle? Proč? Takže mi to nevyšlo. Ta síra v cestě. Dobrá, teďka potřebuji prostě nabrát spoustu zlata, protože už potřebuji dostavit tu radnici. Dobrá. Já potřebuji prostě zlato, ale zkušenosti jsou taky dobrý. Potřebuji zlato. Defenze je dobrá. Z 200. To tam nevíde. Takže takhle. Tak. Tady. Mage Guilda. Tady radnice. Dobrá. No, takže první týden, ale si myslím, že byl pořád úspěšný. Nebyla tam žádná nepříjemná morálka na těch exterácích, naopak já jsem měl dvě klíčové morálky. S leadershipem nepadla teda magie, což je nevýhoda. Ale mám doly. Už vydělávám normálně a vzal jsem po cestě dva exteráky na koně. Teď, když nepadla magie, tady by to chtělo postavit. Tady už mám i Mage Guildu, ale nemám na to teďka zlato. Kdybych se tam potřeboval propracovat, to znamená, ideální by bylo vzít tenhle exterák, flyem, vzít tohle, jenže to ne, to už je málo malé, protože fly, dimenska a pak TP to nevíde. Navíc pozor, já nevím, jestli se odportuju do toho hradu. Kolik půjček? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Sedm, jeden, dva, tři, čtyři, pět. Pět a sedm. Což raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, to je úplně stejně. Takže to by mělo být dobře, ale nemůžu dát fly, musím dát jenom dimensku, takže to musím možná vzít ten spíš nahoře. Teď je otázka, jestli to bude stačit. A to se asi musím teďka vyprdět. Teďka musím spíš utratit. Teďka spíš musím pořešit jednotky. Já nemám tolik zlato. Ifrit sultáni. Musím získat nějaké zlato. Potřebuju ty treasurky. Potřebuju ty dwarven treasurky. Když dám sem dimens. No musím to udělat takhle. Musím to takhle udělat. 16 se zbláznili. Tak. Ne, úplně na hovno, jak se tady blokujou ti koně navzájem, jo. Ale nedá se nic dělat. Vedeš sem, tím vrací každému úder, že jo. Tak, budu si chránit. Kolik máš? 100. Takhle. Dobrý. A padla země, ježiši jo. Takže to můžu celé oddálit. Stačí, když budu levelovat zemi, což znamená... Pět, to je dobré, ale já to udělám líp. A budu i v limitu, určitě. Určitě si věřím, že budu v limitu. Určitě. Tak.
Ty vole, já nebudu v limitu. Tak je to. Prdele, já nebudu v limitu, já jsem to měl přijmout. Ty vole. A, 8. OK. Tady je extrakt, dobře. A zkušenosti, advanced, super. Tak. Jedna, už to neřešíme, už přijímáme. Tak, prostě za některé lekce se platí. A tohle byla lekce, přijímej Quick Combat. Protože já jsem ho nepřijmul a výsledkem bylo, že jsem ztratil nějaký timer a ještě jsem měl o 3 pikemeny větší ztráty. Takhle. O, to je nádhera. Takhle. Tak teďka nemůžu hodit Demons, takže musím spíš jít směrem dolů. Protože hodím spíš TP. Tak. A po cestě vemu další treasureku. Dáme to ještě takhle. Jo, teď jsem dal málem quit. Tak, tohle ale nebyly úplně ty ztráty, které jsem chtěl. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, takhle. Tak, sem. Wait, wait, střelba. No, tahle morálka se ještě dala, to nevadí. Vás to ustal. Kolik máte? 79. Tak, takhle. Tři, výborně, expert země. A teďka, když hodím dimensku dolů, tak tam ale nedojedu. Tam nedojedu. Se budu muset spíš někam vrátit. Tam nedojedu. Takže to bych musel dojet tak sem. Má smysl hrát další kolo bez dimensky? Nebo to mám radši teďka portnout? Tady bych měl stavět... jsem nepostavil asi minulý den. Já mám expert, to je docela dobrý, takže já můžu dát dvě. Nebo bych mohl jít koupit vzduch teďka. Mně chybí kolik tisíc zkušeností. To je pravda, mně chybí tisíc zkušeností. A tohle je 900, já jsem to tušil, že by tohle nemělo být víc jak 1000, protože já nechci víc jak 1000, já nechci dát další level, ale chci se tomu jenom přiblížit. Chci se tomu přiblížit a můžu koupit vzduch rovnou. Aha, ne, já jsem se tomu nějak hodně přiblížil. OK, tak jdeme koupit vzduch. Tak. Ale tak dobrý, offense, no. Já jsem si... Takže double koně, koupená magie 1. Tak, to teďka. Tady můžu nalevlit, tady tu treasureku. Si nebudu nic kupovat, myslím si, že z 10 defense a expert leadership by ten boj neměl být větší problém. Smíte vysát manu, ne? A ještě jsem tam nešel ze začátku, ono to... Vajtky jsou jedna z těch, dá se říct, nejslabších level 3 jednotek. Ale jednak můžou žrát manu, což je nepříjemné. A jednak jsem věděl, že ten artefakt, jak jsem to i říkal, že má vlastně vysokou hodnotu, takže on není vůbec
vůbec není slabý. 10 defense. Dvě TP. Prvně nemá smysl dělat nic jiného než TP. A teďka jsem kde? Tak. Tady můžu postavit barax. Dobře, takže ty trežírky jsem docela dobře vyhantil. Zbyla tu jedna. Orb mi dá magický šíp silnější, ale na jedném spell power je to jedno. Advanced vzduch, no sice mi to level, hodilo level na offense. Ale to jsem nějak špatně vypočítal, protože ti stromové dali 900 pohybů. Já jsem viděl, že jich je 10 až 19, tak jsem si říkal, jich je méně než 20 a mají 55 hit pointů. 20 krát 50 bylo 1000 zkušeností, tak jsem myslel, že to je po 1000. To jsem se trefil, to bylo 900. Ale asi jsem se nějak špatně podíval, že na ten další level to chtělo ještě méně než 900. Tak, co teďka? Teďka bych potřeboval ale víc many na to, abych vůbec mohl kástit ty dvě dimensky. Tady ti Ifrit Sultáni to bude nepříjemné. Tady si určitě koupíme stáje. Tak, co tady máme zabít? Evil Eyes. No, jako chtělo by to je zabít a po cestě vzít i tohle. No, ale to je, já si vlastně musím nechat 2000 na nákup. 4, to bych i mohl vzít, ale tam možná padla nějaká morálka na koně. Takže to se oplatí vzít. Kamení ano, zlato, ale bude bolet. 6, 3, 1, no to nechci. Samozřejmě, že je přímo naproti ty vole. Zabijete, nezabijete. 40 HPček. 20, kolik to zabilo? 16. No, 10-3, to se dá. Pikmení, což mi paradoxně docela pomůže. Protože je to hodně HPček. Vodu ne, dva koně jo, dimensku potřebuju hodit, co sem, tak tady dokonce studánka, to je paráda. Tak, ale zbývá 6. a 7. den a potřebuju pak spousta dřeva na ty koně. Tak, tady to vezmu, jasný, co tady, tady bych mohl. No, vezmu tu panderu. O, bezestra, tak tam musely být brutální morálky. Takhle, takhle. Takhle. Musíme vzít dřevo. Tak, protože já potřebuju 20 dřeva, 5000. Stables ještě tady, ty vole, to je milion dřeva, ale to nevadí. No, jenže teďka, když tady zůstanu, to ne, to nechci. Jsem myslel, že ještě budu moct vzít tuhle kupičku, ale nebudu ji moct vzít. A tady je knihovna a tyhle ty věci taky potřebuju. Kolik mám extráků? 4, ale je důležitější ne. A pak půjdu přes stockpily, takže White Moon. White Moon to jistí, tady prostě musím být. A tady teda postavím stables. Takže mám 2 dny k tomu, abych získal 30 dřeva a budu mít. Mám 2 doly, takže budu mít 20, takže potřebuji 20 dřeva. Ale to není zas tak hrozný, tady vezmu klidně 10. Tady když to portnu, tak mám Pandoru a stockpilu, druhou Pandoru. A když z toho dostanu level, no jo, jenže já nemůžu dát 2 dimensky, protože to je 40 many a 12 na TP zpět. Takže to není úplně ončo. Já bych potřeboval tu knihovnu. A level na ní mám
stavím na aspoň plus 2. A tady je aspoň plus 3. Vím, že tady zrovna v okolí nic není. Tady je exterák, což bych jeden den mohl udělat. A když dám 24 a 20 je 44, že bych dal TP, Demands, tohle. Škoda, že nemůžu ještě flyem vzít tohle. A tady třeba tam něco bude, no. Když tam nebude dřevo. Ale to nevadí, dřevo počká. Teďka potřebuju hlavně tu manu. Takže to je pro mě lepší vzít si knihovnu, než brát plus 3 knowledge. Což je sice o jednu víc, ale je to artefakt, který stejně bude nahrazen něčím. Který stejně bude nahrazet. A pak dáme ještě shield tady, protože vidím, že ten boj není úplně snadný. Dáme shield. Ty vole, blind. Ale jo, ta nálka to jistí. Tak. Tohle je solidní. Tak. Ano, blokáce střelců. Ty vole, krásně. Tak, dobře, 29, to je víc, než jsem čekal. Ale tam je totiž Swordsman Pandora. No tak to je neuvěřitelné. Pohoda. A, bez ztrát, super. Všude tady? Nemůžu. A meč nemám, takže můžu vzít meč. No jinak to pro mě tady nemá nic smysl. Jenom ten jeden meč aspoň, no. Bohužel. Nebo zabít ty troly, ale možná lepší plus 3 meč teďka aspoň. No. Jako armáda je dobrá, to je i skoro utopie armáda. Takže jsem a teďka máme teda ten poslední den, kdy potřebuju, mám 70 many na to, abych dal 2 dimensky za den, ale potřebuju najít dřevo i zlato. Tak, jdem na to. Tady. 3,8, to se docela dá. Archery ne, Griffini jo. To rovnou propustím. Rozdělíme to na dva, ty musíš jít dopředu. Musíš být tady. Tak, já ještě můžu dát shield. Au. To byla krásná morálka. Ta byla krásná. Potřebuju zlato. Já potřebuju spíš tu na tady to na gabanku. Vy můžete do mě jít rovnou. Škoda, že mám golden bow, ale už nemám žádné střelce. A tady potřebuju. Tam je i další stockpile. Evil Eyes necháme být. Tak, ale musíme to zrychlit. Jak to uděláme? Já si myslím, že můžu použít ještě. To je dobrá morálka. Tak. Tak. Já to trošku takticky vrátíme. A teďka to rozjedem. Teďka to rozjedem přes kvéčko. Krása! Takže tady už jdu stavět rovnou, aby se na to nezapomnělo. Takhle, oh shit. Tak.
Dobrá, takže jsem dal 2 stockpily na gabanku, 2 pandory. Sice jsem šel o všechny střelce, ale v té pantoře aspoň byly griffini, pikemeni a extráku je 5. No, 5 není nic moc teda. Musím říct, že 5 není nic moc. Ale tak musel jsem kupovat magie, no, protože nejdřív padla voda, pak sice padla země, ale vzduch jsem musel koupit. Mám dost jiných surovin, což se taky počítá. Teďka na utopii jít nemůžu, protože nemám, to je blbý, protože nemám dost zlata na výkup všech jednotek. Jakože i když 9000, já můžu nakoupit rovnou 9 kavalíru, jako já bych tu utopii i zvládl. Jenže lepší by bylo upgrade na Crusader. A to bych mohl jít teda jak? Tady Exter. Tady plus 1 utopka Pandora. Ty krásu, jako mnohem radši bych nejdřív vzal ten hrát ještě. Což bych právě mohl krásně vzít přes tu Nagabanku. Takže to je, mě zase zdrží. Já teďka, a já mám pořád víc hradu než on. On taky vynechal, nebo je nějak... Tady je ještě exterák. Jakože proč se hnát za utopí, když stejně musím vzít ten hrát, ten bez toho se neobejdu. Já tam musím jít. Musím tam jít. Já nebudu ještě teďka nic nějak zběsile kupovat. Možná párku. Ne, já nebudu kupovat nic, protože kdo ví, možná... možná dám TPčka nějak líp. Dáme si určitě dřevo. Jo, tady vykoupíme 4, to je paráda. Knowledge, dobře. On dvě, to mi nevíde do toho, ta mi vyjde akorát sem. A teďka sem. Tak a teďka mám, no jenom jednu. No a musel jsem to udělat. Když dám tady, tak tu musím koupit Mage Guildu, ale aspoň tady vykoupím právě ty koně. Takže přivezu koně z tohohle hradu, 9 tisíc, ještě jsem je nekupoval tady. Takže toto kolo jsem nakoupil 4 koně z exteráku, ale bohužel to nevyšlo přes tu Nagabanku, to bych musel asi hodit rovnou jednu dimensku tady. Ale to je dobře, že jsem vykoupil ty koně. 4 koně takhle z exteráku. To je, jak kdybych měl prakticky o 2 exteráky víc, které by mi dali 2 v každém hradě, takže tak bych měl 7. Což je najednou mnohem lepší. A tady pak, až půjdu na... Tady nebudu breakovat, ale tady můžu vzít. Ale tenhle už mám. Ale tak můžu vzít. Minimálně jako můžu zkusit nějak prostě vzít ty exteráky a takhle, no. Tady tenhle taky nemusí být špatný. 20 minut a budu. Tady bylo vlastně 20 unicorn a bylo to swordsmeni, takže tohle by mohly být minimálně griffini. Jestli to nemůžou být taky swordsmeni, ale to asi ne, griffini. Takže teďka pojedu teda. Takže nemůžu si ještě to plus 2. Asi sem, dimenska nějak tady. Tady. Tak, nákup. Škoda, že nemám držnice na nějaký lepší trade, já nemám žádné. Takže co tady tohleto, kdybych vzal? To je málo pohybu, já musím mít. Kruci, já nemůžu, já potřebuji totiž jít. Já potřebuji jít ještě o jedno dolů, a to tam nevíde. Musím to dát takhle. A nemůžu dát fly, protože potřebuju totiž kástit v utopce. Já mám 68 many jsem měl. Já už jsem použil nějakou manu tím, že jsem se vracel z hradu. Krása. Že jsem se vracel z bunkru, takže 57 many je tolik many, abyste měli dostatek na pohyb, ale ne... Au. Ne na to, abyste měli... Já to nemůžu... A můžu udělat... A já jsem měl vzít ty 2000 vlastně. To nevadí.
Já jsem mohl si ty 2000 nakoupit dva koně teďka, ale mi to nedošlo. Jo, tady vezme. Oh, marksmeny zrovna, tak to je blbý, protože ti všichni padnou. Pohybově to vychází krásně, ale... Je to maxi utopka. Mám dost armády, ale tohle není úplně nejlepší teda. Tak. Tak, dáme stresky. Já jsem myslel, že já jsem dal quick combat kvůli tomu, abych dal ještě TP domů. Takže ani jsem nezaregistroval, co jsem měl za ztráty. Kolik jsem ztratil? Tak dva koně, tři swordsmeny, všechny griffiny, všechny marksmeny a nějací pikemeni zbyli. No ale je to maxi utopka. Škoda, že jsem dostal dva štíty, tak to je úplně napitel. Dva štíty, magie, ohně, ty vole, a spellbinder zec, tak to je asi nejhorší maxi utopka, ty vole, co jsem mohl mít. To je prakticky jenom jeden použitelný artefakt. Ze čtyř relikví. No dobře, ale to nevadí. Teď, ale fakt nevím, kolik jsem měl těch koní, tyjo. Teďka vůbec mi to úplně... Kolik jsem jich měl? Já vím, že jsem jich měl 10, pak jsem nakoupil 4 a pak 9. 14 a 9 je 23, takže jenom jednoho jsem ztratil, chápu správně? Což jako je vlastně dobrý výsledek a to ostatní nebylo důležité. To nebylo důležité, akorát musím doplnit manu a to doplním kde? Buď tady je studánka, nebo tady je. A tady ta je mnohem lepší. Akorát 21 many je málo, to bych musel nejdřív jít sem. Takže já jsem chtěl nejdřív jít pro armádu. Nebo jít nejdřív tam pro armádu. No tak nic, no tak musím jít pro nejdřív do bunkru, protože nakoupím všechno tohle. Market. Teďka půjdu. Jo. Pozor, nejdřív si doplníme takhle. Já štít mám, že jo? Takhle, sem, teďka půjdeme tady. Tady teda upgrade no training grounds, tak. Jo, to se dá. No ale teďka už potřebuji začít stavět i tady. Jo. No, postavím ještě takhle. Takhle. Myslím, jestli se mi to vyplatí. Vydry. Tak. 31 šampionů, ty mají hnedka morálku, to je nádhera. Musím to nějak rozumně rozestavět. Tady to není úplně, dáme si nejdřív bles. Jo, vy zabijete všech 6. Tak, dáme štít. Teď už jsem uvažoval, že dám kvéčko na quick combat, ale nedal jsem ho nakonec. Tohle bude dobrý. 1-3, tak to je easy break. Easy break. Hele, diplo nebo taktika, no. Ta taktika by nebyla špatná možná. Diplomacii ne... Ale tak zkusíme diplo, no. Diplomacii nevím, jestli využiju. Ale zkusíme. Takže tím pádem poslední skill by byl dobrý armorer. Nebo já nevím, jestli magie ohně. Jako magie ohně si můžu jít koupit rovnou. Zase do velkého late gameu by to bylo dobré na protection from fire, do mid gameu zase na summon fire elementály. Many je ještě dost na tento den. Můžu docela v klidu zkusit i tuhle Pandoru. Stockpile a pak vzít tohleto. A nebo... Ne, ta Pandora bude dobrá. Co je vlastně mix? Jsme říkali Conflux behmoti, ale neupgradenutí behmoty nemají tak vysokou value, takže to nebude tak velká Pandora. No,
Anděli teda nemůže jít vůbec, jo? Někdo se ptá na chatu, protože má modrý castle. Myslím, ne, on asi bude mít jeden extrakt na Anděli. Oni asi červený i modrý má jeden extrakt na Anděli vlastně, to asi má. Akorát já ho vůbec nevidím. Tak, ale každopádně tady potřebuju stavit už poměrně rychle ty budovy. Což je docela nepříjemné, protože... musím každý den postavit. Ty vole, cože? Tak to je trochu nesmysl teda. Teď tady je tak dvakrát víc, než bylo na tom breaku těch jednotek. To je za bullshit. Ne, co to je za blbost? Ne. Uf, on zablbal listu. Ne. Co to děje? Já tam nemůžu uhnout, protože potřebuji chránit ty střelce. OK, to bude na Firebirdy, no, tak jako by dobrý, no. Tak jako to mi pomůže, no, to je pravda, že mi to pomůže. To je pravda, že mi to pomůže dost. Nemůžu tam nějak ještě postavit, nemůžu. Ale jo, to je správně. A si radši doplním. Radši, vole, z toho jsem byl tak... to jsem teda nečekal, že tady bude... ale tak zase proč ne, že jo, proč ne? Ještě tam bylo 7 upgradenutých, nakonec se mi zabil docela dobře, ty vole. Jenom jednoho šampiona jsem ztratil, takže se mi to vyplatilo. Maxi stockpile byla taky dobrá. Potřebuji stavět 7, 6, 5. Každý den tady potřebuji stavět a v těch ostatních hradech potřebuji markety. A citadely a hrad. Tady potřebuji market. A to až 6., 7. den, takže ještě můžu stavit něco jiného, ještě můžu stavit třeba tavernu. A teďka už musím mít zabrat mit nebo dobírat exteráky na koně. Kdyby nebylo možná, ten mit není tak silný. Radši dobrat ty exteráky na koně, protože jich je fakt hodně. To bude trvat minimálně 2 dny. Tady udělám tohle, Dimenska sem. Čekat, já klesnu o 2. Takže budu moct přesně sem dát Dimensku. Vezmu tohle, Dimenska sem. A pak Dimenska tady třeba. No, to bude paráda. A pak další kolo zaberu tyhle hrady a půjdu dolů. No, to bude super. No, to bude dobrý. Se 40 many, to ještě stačí. Takže dobře to dopadlo, to jsem spanikařil. Naštěstí jsem ty behmoty nakonec docela potočil. Ztratil jsem jenom debilní balistu. Pár pikemenů dokonce. Mám ještě furt ty Crusader, to bych chtěl upgradenout, já bych možná upgradenout, já je upgradenu teďka, já si to můžu dovolit. Pátý den je upgradenu. Pátý den upgradenu Crusadery, tak tady upgradenu Crusadery. Takhle, tady potřebuju stavět normální budovy. Tady market, tady klidně City Hall. Tady market a pak ještě jeden market. A tady tohle tady možná nechám, to nepotřebuji vůbec na tyhle ty manévrování po biomu, nepotřebuju žádné rychlé jednotky. Tak. Jo, klidně. Co je, cože? Zabijete. Na jednu ráno, klidu. Griffini, jsem říkal, že bude, to je pravda. Teďka tady nahoru. Já nechci Diplo Archery. Tak, co tady? 500, 400. To by nemuselo být. Tak, tady potřebuji ještě market. Dobrá, takže 3, ne, 1, 2, 3 extra na koně.
Přemýšlím, jestli by mi to vyšlo. Když to je ten svitek, tak asi ne. Tak, teďka 6. 7. den postavím 2 citadely a castly a tam koně, což ale vyžaduje zase 1 000 000 dřeva a kamení. Stables. 1 000 000 dřeva a kamení. Ne, kamení ani ne, 1 000 000 dřeva. Takže já potřebuji 6 marketů. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Což je v pořádku, takže to budu mít úplně v klidu. Teďka máme stejný hradu, jsme po breaku, ale já nikam nespěchám. Já si půjdu v klidu zabrat exteráky. 140 many, že bych klidně skončil i někde tady. A nebo nejdřív zabrat jenom ten hrad. Možná nejdřív zabrat hrad. A... Takže z Flagon Mills zaberu hrad. To bude ideální. A už vemu i celou armádu. To bude ideální vzít celou armádu. Tak, tady potřebujeme stavět. Tady potřebujeme teďka... A dřevo, spoustu dřeva. Stables. Tak, tyhle nechám doma, to nestojí za řeč. Legan Mills, takhle. Dochází zlato, ku podivu. A, tak. Ale. Tam je exterák na anděli. Teďka mám 277, když vezmu tohle. No stejně nebudu moct jít do toho hradu, tak já to vezmu, jsou to pikemeni. Stejně bych tam, mohl bych to jenom dobít, ale ne tam vlézt, takže to je v pořádku. To je v pořádku, tady pak postavím obchod s artefakty. Takže všechno je tak, jak má být. Extráků 10. Tady pak můžu zebrat ještě 2. Mít jich 12. Což je maximum, to jsou všechny. 12 jich je. Což bych teda udělat měl. Tady můžu ještě vzít třeba dračí korunu a utopku. Ale 74 many není moc. Jestli není lepší teďka vzít ty extráky. Když už jsme u toho. Tak. Vzal ten exter u středového hradu, píše někdo na chatu. Myslím si, že všechny mám vybrané, protože bych měl být 12 a vím, že jich mám 10 a 2 nevybrané, takže ta matematika sedí. Teď je otázka, jestli kvůli 2 exterákům se vrátit domů. Ale je 7. den možná, jo, protože, i když ne, já potřebuju zlato na dvakrát castle. To mi dá taky plus 2 koně navíc aspoň tím dám i utopy, takže to bude lepší. To bude lepší, tady si koupíme gnoly. Tak, minus 1 morál a tak, tady dáme minus 1 morál, bude dobrý. Tak, můžu tam hodit, nemůžu, teďka musím ani zabíjet. Tady můžete foukat přes 2 Phoenixové, tohle by i šlo, ale to dokážu zahrát, víte, jenom nejslabší utopka. 8. Dobrý. Tak tím pádem tady se musí postavit určitě koně. Tak. Castle. Castle, vychází to líp a ještě mám dimenskou knihovna je tady. Lion Shield. Ty má tolik archandělů. To nevím jestli, no, tak to zkusím, no nic lepšího tu nemám. A tak ty ztráty nejsou tak hrozné, ale nemůžu kouzlit. Takže dáme quick. A jdeme... Tady. Tak tohle bude moje dvojka. Takže aspoň jsem vzal teda helmici plus 5 a ten náhrdelník plus 3 ke všemu, což už znamená pěkných 220 many.
v utopce padla kniha vody. Mám poslední skill, teď je poslední šance koupit oheň. Protože když nekoupím teďka oheň, tak budu odkázaný na to, že mi padne armor range, taky mi může to nabídnout třeba wisdom taktika nebo archery taktika. Takže možná, když nepadl teďka armor, jestli by fakt nebylo lepší koupit ten oheň. Knihovna je dobře naskautovaná. Castly máme, tady máme koníčky. Takže jo, to byl lepší tah, vzít utopku, než brát ty dva extráky. Tady bych vycabral skoro celý den. A takhle díky tomu mám už za sebou utopy, mám spoustu zlata, mám postavené ty castly. Takže to je mnohem lepší. Tady jsou rukavice, jo. A ty rukavice jsem už ale tady taky někde viděl, mám dojem. Tam bych měl pak jít hnedka. Tady bych měl možná hnedka jít. A já si myslím, že jsem fakt tady viděl. Nebo neviděl, nebo se mi to zdálo. Gladius. No já si neviděl. Rampaging Ogre. Tak, koupíme tady koníčky. Jdeme sem. Tady uděláme další market, protože i tak to zlepší kurz. Je mi jasné, že to je 3200, to je moc. Tak. Tohle tady necháme, to je pomalé. Teďka zkontrolujeme si ho. On má mid, no jo, no. Tady jsem nikdy viděl, takže já úplně nemůžu zůstat u těch rukavic. A on potřebuje 5 minut, no to je celá nepříjemná situace. Možná bych měl, ještě bych potřeboval vidět tavernu jeho. Ještě tavernu, jestli můžu zůstat v dosahu nebo ne, nemůžu. Tam je utopka, hele. Šest vteřin. Tak, zkusit zabít utopy a asi... Aha, oheň. Aaaa, nestihl jsem to. Já jsem to nestihl, takže jsem teďka prohrál, že jo? Tam mi padl Sword of Judgment, ale nemám ho nasazený. No, já jsem teďka to prohrál, protože mi došel čas. To je paráda. Protože já jsem přímo u cesty, ale teď to jsem měl stihnout. No, klasika. Klasika. Ty vole. A to on ještě napsal, to budeme 5 minut čekat, než se vrátí. Aby mě pak jenom přišel zakrojit. A tohle byla dobrá utopie. Kornokopia a Sword of Judgment. A takhle dobrá hra rozdělaná, ale... Ale teď, tady jsem měl 6 vteřin. Jenže ten level up, zase než, to je taky třeba vteřinka navíc, než to vyberete, ten level up, tak je konec. Jako je určitá šance, že na mě nepojede, no. Tady je taky další Sword of Judgment. A zas proč by to dělal, ne? Možná si bude myslet, že jedu já na něj, ale když už se podívá na ty staty, tak každý příčetný člověk by na mě prostě vyjel. Tak nechápu, já jsem s ním počítal, když jsem to hnedka odklikl a stejně ten čas nestačil. Nestačil, no. Dotaz z chatu. Jak velkou roli podle tebe hraje skill soupeře ve finálové bitvě? No v téhle to je žádný.
že jsem tady neměl vůbec zůstat. Takže tady by to vyhrál i počítač. Protože s dvojnásobnýma statama stačí zakouzlit něco a vyhraje. No. Jako co by si mohl myslet, že já jdu na něj, takže bude radši bránit třeba. Může si myslet, že mám Plate of Dying Light, což mu trošku sundá spell power, nebo sám nemusí mít ještě třeba kouzla. Tak se řekne, že radši bude bránit. No, jakože varianty jsou. Ne, ale asi si těžko můžu myslet, že on by si myslel, že na mě nedojede. Protože kdybych byl třeba trošku výš, třeba tady, tak jo, tak by to bylo lepší. Ale tady já jsem přímo u cesty, že jo? To sice nemusí být naskautované, ale může dát kouzlo View Earth, kterým to uvidí. No. Jako v čem by bylo to jeho uvažování, aby na mě nezautočil? To asi tohle je tak blbý, to je tak blbá pozice, že fakt... A zrovna i ty staty, to je všechno úplně... Tady asi není. Ani mám nasazený ten... náhrdelník, že jo, to je plus 8 staty, které nemám. Kdybych měl jenom to plus 8, tak už jsme na 17. Tady jsem dokonce navíc, tady jsem na 26. A tady jsem na 25, takže jako to bych pak si řekl, že na mě třeba nepůjde. No, takže spíš, buď by to musela být nějaká souhra okolností, jakože bude mít nějaký jiný plán něco vybírat a třeba nebude chtít z toho plánu ustoupit, nebo nebude mít kouzla, nebo nebude mít postavenou tavernu, což je blbost, nebo nedá View Air, což je blbost, no. Tak jako určitě to nějaká šance je. Ježíš, ale to mě mrzí, protože já jsem už tady s tím počítal, že ten čas dojde a věděl jsem, že prostě ten rychle budu odklikávat. A těch 6 vteřin mělo být dost. Ale, že to není, jako bych vytajmoval někde v nějaké trežerce, kde třeba člověk fakt jako nemůže dát ten quick combat, protože jinak by mu ti trpaslíci rozbili střelce, nebo na nějakém těžkém breaku, že tady to byla jenom série úkonů, jakoby klik, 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 klik. Pak Cčko, TP. Nevím, no. To vůbec. Nevím, jak se to stalo. Každopádně... Teď je to 6 minut toho, co to napsal, no, tak jakože já nevím, jestli se stíne najíst za 5 minut. To asi... No, jako dobrá hra to byla. Dobrá hra to byla rozjetá. Maxi utopku jsem dal, 1, 3, 2. Break byl úplně easy. No, tady jsem pak vytajmoval, tady během toho jednoho tahu jsem vlastně jenom... Ten boj byl nečekaně těžký pro mě, takže jsem už jenom vzal hrát radši. Ale těžko říct, kdybych měl víc času, co bych udělal, jestli bych měl ještě čas na něco dalšího. Tady to bylo dobrý, s tím jsem spokojený. Build byl perfektní. 28 koní nevykoupených ještě mám, což je 78 šampionů. Jako tady fakt dát ten teleport domů, tak si troufám říct, že to byla krásná hra. No. Tak já nevím. Co to je za hráče? No.
Jakože moc nechápu jíst uprostřed hry. Jako já bych pochopil, když si někdo dá třeba nějakou tyčinku energetickou, nebo třeba já každý den, když není to jenom, když jdu cvičit, mám odpoledne tvaroh třeba, jo, takže vaničku tvarohu člověk je schopný do sebe nacpat za i 3 minuty. To se trošku nablití, ale dá se to. Ale třeba jestli si teďka šel, já nevím, ohřívat knedle, tak to asi nedá za 5 minut. Tvaroh je lahodný. No, lahodný tvaroh, to jsem... Jako bych někde slyšel tu kombinaci. No já to jím takhle už spoustu let. A lidem to třeba jako moc nechutná tvaroh, že jo? Ale to nějak nevdívám. Lidi říkají, dej si tam marmeládu, dej si tam něco sladkého, ale tak to trošku... Jako pak nechci říct, že popírá ten účel, ale když smysl toho, co dělám, je, abych vlastně neměl pupek, že jo, že si jdu zacvičit a pak nějakým způsobem jím zdravě, tak když si do toho, co jako je zdravé, nechci říct, že tvaroh je zdravý, samozřejmě nemá žádné vitamíny, ale když si do toho dám prostě kilo cukru, tak asi to úplně není, pak popírá ten účel, že jo. Takže hodně lidí to jako mi říkalo, jak to můžeš jíst a bla, bla, bla. A těch možností je víc. Cottage cheese radšej. Jo, tak to je, ten má taky hodně bílkovin. Ještě si dávám někdy místo toho mozzarellu. To je vlastně napíchnu na vidličku, že jo? Ale k tomu mám zase takové ty rýžové chlebíčky. Někdy jsou kukuřičné, někdy rýžové, celozrné. Už jsem měl i čočkové, ale to byl nějaký hnus, ty vole, to bylo. To jsem koupil v Lidlu a vypadalo to dobře. Ale pak já jsem si nevšiml, že tam je napsáno, že to je pufovaný výrobek. A jako slyšeli jste to někdy? Pufovaný výrobek, puf. No a co to znamená, že oni to jako přifoukli, já nevím, že to fakt vlastně bylo strašně lehké a velké. To jako nevadí, že to je velké a lehké, ale prostě mělo to úplně takovou chemickou chuť. Pak jsem jako cítil, jak kdyby do toho, nevím, se udělal nějaký chemik. A tak jako jasně, že jsem to celé snědl, ale už si to nekoupím příště. No, takže soupeř už je tady, už jede. Teď mu běží timer. Takže, netrvalo to sice 5 minut, ale teďka je otázka. Teďka tady pod tou časomírou vlevo nahoře se naplňuje ten pruh. A to znamená, čím se naplňuje, tak tím on vyčerpává svůj pohyb. Takže teďka vlastně vidíte, že mu běží čas a ještě vůbec se nehýbal. To znamená, si představuju, že si vykoupil armádu, nastavil se na boj a teďka jede na mě, vole. Ale ne, možná ne, už mu chybí, už má za polovinou, ještě tu není, ještě nebudeš tady. Rozhodl ses nějak jinak, řekni mi, že ses rozhodl nějak jinak. Teďka už ti to nevíde, už ti chybí jenom 10%, to už bych ti tady musel vidět. No to je zajímavý ukazatel, když hrajete standardní heroes, ty 8 hero templatey, kde vlastně máte 8 hrdinů a postupně to ubývá, takže vlastně třeba pozorujete, že už jel asi s polovinou hrdinů, pak jednoho propustí, který už měl tah a koupí si dalšího, který má plný tah, takže se zase hýbe. U těch one hero templateů je to vlastně jasné, že ten pruh znamená jeden hrdina. Takže yes, nejel na mě, nepotrestal mě. To je za to, že jsem počkal, já jsem to věděl. Tak, jdeme na to. Takže, jdeme stavit nějaké budovy nebo něco. Jdeme stavit prostě budovy. Kapitol, hele, tak. Kontrola, on tam ani není. On možná schoval hrdinu, a ne tady na sideu. Aha, tak on možná měl teďka úplně nějaký jiný plán. No tak počkej, tak to já ti vezmu ten myt a je to hotovo, ne? Ale tady je normální vzduch. Ukaž, jak je to daleko. To není zase tak blízko, když pojedu sem, ale jo, to vyjde. Proč bych je zabíjel, že jo? On mi to nechal, on to možná si usoudil, že to nemá smysl bránit. A tady jsou dokonce ty. A tady jsou dokonce rukavice. Je tu Mage Guilda tu je. Takže možná ten mind
mindfuck, nebo jak to nazvat, zafungoval. Postavíme tady ještě tavernu. On si řekl, jenom blázen by tady šel takhle k cestě, když by nechtěl bojovat. Takže on si řekl, že já chci bojovat, tak si řekl, proč bych bránil mid Conflux, kde Conflux je na hovno a ještě to je bez fortu a radši půjdu sbírat něco na, do sideu. Takže to vyšlo. No. Ale podívejte se, jak dementně jsem stál. Tady by fakt dojel. A on to neměl naskautované, no, že to, no, pochybuju, že kdyby to měl naskautované, že by tady nechal tu knížku vzduchu a vody. No, takže teďka. Vezmeme rukavice a vezmeme sandále a renku a budu spíš sbírat staty, protože build mám skvělý, takže není třeba co řešit. Build mám skvělý a tady jenom zaberu, tady prostě najdu nějaké itemy, ale nechci ho zase nechat udělat nějaký velký power stack Gorgonu, Hyder a tak dál, to zase ne. Takže spíš ten mid využiju k tomu, k těm statům, mezi tím pak dokoupím, dovykoupím ty koně, co mám a bude to. No. Tak. Ukaž staty, jo, a ty jdeš draky, no tak to tě ale budu muset zabít, kamaráde. Tak to ne, to tě budu muset zabít. Ty jdeš draky. Ale to ještě potřebuji nějakou manu, no dobře, tak ještě to uděláme takhle, tady vidím, že je vykoupeno. Já potřebuju... No, nejde draky asi. Tak proto chápu, že nechtěl bojovat. To je jasný, když člověk jde draky, tak proč by šel bojovat? Simon. Takhle. Tak. Tak. Krystal. Spell power. Tady není moc co vzít, že? Co to bude? Tak já radši vezmu ten spell power. Spell power sice není úplně to, co bych chtěl sbírat. No. Tak. Takže sem. Na jedničce měl být tohle a tohle. A dvojce tohle a jedničce tyhle. Tak. Tohle. Cityho. Tohle. Dobrý. Tohle šlo. Takže sandále, rukavice. Jo, i když kornáč rozložím, dám tam ty rukavice, to je pravda. Tady jsou nějaké pandory, ty asi nejsou důležité. Tady je utopie, tady je. Ještě by to chtělo něco, nějaký spell power, anebo aspoň plate. Ne, nešel jsem si teďka dělat guláš, šel jsem se vychcat. Čtvrtý den, určitě bych měl zautočit tento týden. Tak, nakoupíme jednotky. Budu možná muset něco vyměnit, tady na dvojce to ještě rozložíme. Takhle. Ty vole, je to vůbec... nejde to. Tak. Kolik to stojí? 7, musíme vyměnit.
kontrola. Někde v offsideu nebo doma. Doma. Tak. 78 koní, to si myslím, že by mělo být dostatečná armáda. Tak, co tady? Jasně, behemoti. Já ještě nemám expert fire, takže... ty debile! 18 behemotů mi šlehlo do mých firebirdů. Ale mám další. Dobře, ale mám další, takže jich mám 9, přece jenom vyhrávám. 3 dolů, 6 nahoru. Tak, z utopky padl Dragonskin Armor, to ne. No, při nejhorším tady vezmu ten Plate of Dying Light a knihovnu. A potřebuju dolevlovat oheň, což bude v pohodě. Dračí korunu nemám, ta byla tady, to je daleko, a elixír taky nemám. Dobře, tady vezmu knihovnu, byla tady ještě něco, tady byla ještě nahoře. Jako dokud budu mít náskok ve statech, tak mě to nemusí úplně zlobit, to, že má draky. Ale až dorovná staty, tak to bude jiná. Tady ještě tam hol. Tady nic. Tady Mage Guild. Tady nic. Šetřit na nějaké diplo. Protože ono zase, druhá věc, kterou bych měl zvážit, je, že velký late game je už lepší pro Ogrefist a zlatí draci nemůžou mít Ogrefist, takže buď zaútočit teď, dokud na tom ještě není tak dobře, anebo tady je, nebo to pak přečkat. No, jenže to by už pak chtělo zase opravdu něco i z toho sideu, nebo tak. Nějakou diplomaci. To tahle 20 Black Knightů není moc. 50 až 99. Tak. Zkontrolujeme si obě. On je tady. On jako by tam chtěl jít. Protože má zlaté. Potřebuju to delevlovat. Tohle zrovna levelovat na Ancient Behemothech není úplně ideální. No. Takže to si dáme na jedničku. No, to není špatné. Imunní jednotky nejsou špatné. Škoda, že nemám, ale to... škoda. Dám berserk na ně. Já teďka to nebudu. Ne, pozor, já nemám dost many. Procinál! Magma. No ne. Já to nemůžu teďka bránit. Teďka to nebudu bránit. Se ale zregeneruje mana. Ale proč to dělat? To je zbytečné. Vem si ten hrad. Vůbec mi to nevadí. Máš teďka timing, máš zlaté draky, úplně v klidu. Já mám sice staty lepší. Ale ještě jsem schopen to udělat líp. Je magie země není. Oheň už mám na expertu, to jde, ale many není dost. Mana by to chtěl ještě. Já, co můžu ještě nakoupit? 8 swordsmenů, ne. 44 tisíc. Možná se pohlídnout po nějaké té diplomaci. Když už to teda mám. Tady je utopka. Tady vzít dračí korunu a jet dolů třeba.
by taky nebylo špatné. Jo, on to vzal, což je úplně v klidu, to mi vůbec nevadí. Jo, tady musím teďka stavit, tady hrát tohle nechci, tohle. Ty Pandory na ty magma taky nejsou špatné, že magma je imunní na chain. Drakenmore, možná takhle. Ach jo. Nechci utrácet moc many, ale já musím. Tak. To je docela dost. A Firebirdy jsou to. Tak, teďka tím pádem bych mohl jet na tu dračí korunu tady dolů. Ne. Tak, což je na jedničce. A teďka jsem možná připraven i na útok. Jo, tohle se dá. Mám Plate of Dying Light, nemám Cuirass, ale to vůbec nevadí, to znovu spell power sníží, mám větší staty, docela o dost. A myslím si, že mám dobrou armádu. Má 20 až 49, ale mám vzduch s orbem, summon fire, vodu, minus 2 luck, to se dá. A myslím si, že když on nemá hradby, nemůže, tak ti šampioni budou hodně silní. 13 Firebirdů, ještě bych tady mohl vzít Pandoru, knihovnu. To je otázka, jestli. Teďka si myslím, že ten boj by byl lepší pro mě. 20 útok do 32 obrany, jo, to prakticky od 12 a tady o 10, to je hodně větší. A spell power buď mu snížím, anebo nebo si snížíme oba dva. Takže to jsem na tom dobře. Tady postavím ještě castle. Tady postavím ještě castle. Když se to přechýlí do dalšího týdne, tak já mám 10 exteráků, tyma nemám, ale může mít až 6, což je ale jako dobrý. No. Level 7 jednotky z 6 exteráky, to je asi lepší než level 6 jednotka z 10. I když. No a samozřejmě Mephalai Armorer specialista, takže to je taky výhoda. Ale já si myslím, že mám teďka komplet výzbroj na to, abych bojoval. Teďka záleží, co on teda bude dělat. Přemýšlím, jestli když pojedu sem a dám Demence, jestli tam dojedu, anebo se vysrat na ty titány. A já musím nějak zasekl ten čas, mi přijde. Jak to, že to ukazuje 20 vteřin, to je, jak kdyby se mu krášla hra, když jde do bitvy. Protože kdyby to ukázalo ten timer, který máme, to znamená minuta 5, tak bych řekl, že ještě neodklikl tah. Neodepisuje. Tak. Ještě jsem mohl vzít ty pikemeny na jako sacrifice, tak to je taky dobrá věc. Je hodně dobrá věc. Jo, teďka už hraje, aha. Takže on to neodklikl, to měl akorát 20 vteřin ušetřených z minulého kola, takže on zase asi šel jíst nebo něco. No, teďka vzal tady ten náhrdelník, asi mu chyběl. A teďka se ukáže, jestli to bude bránit nebo ne. Jako já koketuju s myšlenkou, že bych ani neutočil ještě, že bych jenom vlastně sbíral ještě ty staty, protože mi přijde, že... No, tak, teď se objevil tady. Tady šel zabít, tady je co orb a teď tady bránit, jakože bude mít zemis... Ne, on nevzal ten orb. Ale pozor, on je červený, on nebude mít manu. Nebo on to šel doplnit. Aha, on to šel asi doplnit.
a pak už mu nevyšel pohyb na to, aby to vzal. Tak to je zajímavé teďka. A já teda můžu vzít tohle, tohle. Jako myslím si, že tím, že mám rukavice a stáje, tak by to mělo vyjít. Ten manévr. Asi bych jako měl zaútočit. Postavil hradby. A má 30, 20, no to není úplně dobrý. Ne. Je krása, abych možná neměl útočit ještě. 5 až 9, já bych si měl postavit ty elementy a tím je můžu spojit ty oddíly. A na tom pořád budu líp. Jako, teď pořád se můžu rozhodnout, jestli do toho jít nebo ne. Ještě si tady vezmu. Nejdu do toho. Já si myslím, že jsem schopen udržet ten náskok i v dalším týdnu. Tady jsem si vybral knihovnu, arénku u něj. Tady jsou dvě arény, které pak vezmu po cestě, když půjdu na něj znova. Co? O, vzal si ji taky, ale tak to s tím se počítá, protože on je na midu. A můžu třeba zkusit elixírek, vezmu si ten sacrifice tak. To bude všechno dobrý. Tady vezmu Pandoru po cestě a eventuálně, když mám tolik těch zemských, to je prostě dobré je upgradenout. Protože jestli je v Conflux mid v něčem silný, tak je to vlastně ve velmi podobné věci, jako je Rampart mid. A to není jako stavba těch level 7 jednotek, ale to je právě level 5 jednotka, protože za Rampart máte hodně stromů a za Conflux můžete mít strašně hodně těch zemských. A když je upgradenete, tak oni jednak jsou imunní na chain, sice dostávají zase double damage od meteoritu, ale je jich tolik, že máte 50 v jedné pandoře, že jich třeba dáte 200 dohromady, že to už je pak strašně moc. Tady něco sebral, to je v pohodě. Já teďka pojedu. Tak, jenom teda to musím stavět tady. Aha. Tady si tyho. Tady. Smith. Tady teda upgrade. Tak. On je teda teďka někde asi úplně doma. Jasný. Někde úplně doma. A já se musím zrychlit, to je ten, aby on nejel dřív než já. Má 10 magic, to není špatný. Ale to se může hodit, husa se bude hodit. A další knihovna je tam na rohu. Dobrý, tak dám taky. Se bude hodit. Pandora taky. No, vidíte to? Magma jsou tam. Tak. Tady jsem mimo dosáhl, hele, tady je prsten do elixíru a tady je ampulka do elixíru. Takže jo, dobře jsem udělal, že jsem neutočil, protože pořád tady mám dobré věci. Eventuálně bych mohl zkusit Ogre Fist, ale do toho zas, co mám? Mám helmici, ale pozor, já mám i Kiklov turnik. Já mám ten turniket, takže já už mám dva itemy. Tady je třetí. A
ten štít jsem někde viděl, ale on asi byl spíš tady někde. A tady. Kde jsem viděl ten štít? Se dívám, co dělá. No ale to by šlo, ale to by pak chtěl ještě dispel imunitu. Ale to by byl ideální counter na zlaté draky. To je nejlepší counter vždycky na zlaté a černé draky je rychlejší, trošku rychlejší Ogre Fist. Ne úplně extra rychlý, abyste nechcípli na masumony, ale trošku rychlejší. Takže to z téhleté armády to úplně se to nabízí. Tak. Kde jsi? Ty jsi přespáváš? Ne, ty jsi zůstal tam. Hele, dispel imunita. Já tady potřebuji stavět 2022. No, to je v pohodě. Tady mám půlka, to je dobře. Jsem radši vzal hned ten hrad, ale možná jsem mohl vzít ampulku nejdřív. No, to se dobře rýsuje už. To je dobré. A ještě můžu hledat diplo dokonce, takže ještě využít i to, že to mám magické, ne? Spell imunita. Takže nějaké, no, co mě zajímají za jednotky je prakticky jenom kavalír a šampion, jinak mě nic moc nezajímá. Nevím, jestli by mělo smysl brát crusadery nebo ptáky nebo něco takového. Ty škorpikory ne. Koně ty jsou ale už. A tohle by mohla být dobrá Pandora, že bych odsaď vjel. Tímhle směrem. A tady je Crown of the Magi. A to teďka, ne, to mám. Tu mám. Mně chybí štít. A ký. A z toho štít je, teda ký je tady. A štít si pamatuju prostě, že jsem někde viděl. Ale už nevím kde. Tak se zkusím ještě podívat jednou. Bla, bla, bla. Tady je ten prsten do elixíru. Pozor, to je taky důležité. A tady je taky ký, kdyby byl nejhůř. No, nevím. Tak, zopakujem si ho tak, to nic. Money je ještě dost. Ale tady je Vial of Blood taky, tak to asi vezmu rovnou. Jsem říkal, že můžu jet tímhle směrem. Takže na... No, víte, ještě ne. Tady by eventuálně se dalo... To nechci, abych umřel 12, to si dám radši. Prejera, i když teďka už to získávání zkušeností není tak důležité. Tohle by měla být level. Není to. No. Teďka už nedostanu asi další level. Tady doufám, že... Ne, tam se nedá zajet, to je z druhé strany. Ale můžu zůstat někde mimo dosah. Pozor, on je kde? Na midu. Já, když nebudu moc blízko tady, tak bych tady mohl zůstat. Tady je země. Tady. Jako tam by na mě neměl dojet odsaď. On se tady přespává. A já to prdím, já jdu. Nepostavil jsem brvu. A to prdím, protože tady už nejsou věci, co chci, jako nějak země a tady jedna arenka. Není pro mě tak zásadní, lepší je pro mě se teďka poohlédnout po nějaké diplomacii tady, doplnit si manu, suroviny. Třeba najít knihovničku. No, škoda, jsem tady nepostavil budovu, protože už teďka bude čtvrtý den už, takže za stolik těch dní není.
Psychické elementály, teda magické, asi nebudu brát. Jo, já jsem teďka udělal plné blbost, jsem si uvědomil. Já jsem vzal dvě ampulky v jeden den. Že jo? Já jsem ji vzal a pak jsem skočil sem dimensku, jakože ji vezmu. A už jsem ji měl. A takže jsem tento den vlastně vzal jenom tu level 7 pandoru a to jsem myslel, že budou ptáci. Ty kráso, tak to je škoda. To jsem neudělal vlastně dobrý den. Teďka tam bere ty knihovny. Ty kráso, teď jsem se naštval trošku, teď se nemělo stát. Ale objevil jsem knihovnu, takže všechno je v pořádku. Tady bych teoreticky mohl vzít Phoenixe, abych měl spít iniciativu. 30 tisíc. To bych asi jako měl, no. Země. A je vezmu. A tady je štít do Grfistu. A to jsem nechtěl přijmout. Dobrý. Takže to se dá. Štít do Grfistu a teďka. On je tady. Teďka to musíme udělat. Teďka potřebuju. Může jít schválně na mě. Ale to bylo dobré. Ten štít, když jsem sebral, tak vím, že během jednoho dne můžu sebrat i ten key. Akorát, jo, tak ta ultimátní síla u Grfistu spočívá až tam, když bych měl Orb of Fire. A ještě nemám ten elixír kompletní, to ale potřebuju před bitvou ještě zkompletovat. Můžu jít prodat nějaké itemy, ale já nepotřebuju zlato teďka. Kdybych měl naskautovanou nějakou dobrou diplo, tak bych i bral zlato. Já potřebuji teďka spíš sjednotit armády a upgradenout je. Je pátý den. Sjednotit armády a vzít ten elixír, to je nejlepší. Top je ještě tady. Takže potřebuji tohle upgradenout. Tak tady. Tak teďka vzít ten elixír. Tady něco vezmu jen tak jakože. Jo, kde ty jsi? To bráníš? A ty to bráníš, takže ty to možná chceš na mě nějak zaútočit. Já vezmu toho. Tak. A teďka. Nákup. Tady. A sem. Jo, tam padlo ještě v utopii dobrá věc. Na manu, to je paráda. Tak to byl perfektní den, takže jsem vzal do elixíru prsten. V utopii jsem vzal helmici na manu. Upgradil jsem ty elementály, takže ten hrad může vzít a vykoupil jsem všechno z těch hradů. Teďka potřebuji jenom složit ten elixír, jenom to nakliknout. A jsem připraven k boji, protože mám i nějaké sacrifice taky. A on tady jde, což je úplně, já klidně zautočím rovnou teďka na ten hrad. Tak, má smysl si ještě pro mě doplnit někde nějakou něco před bitvou, anebo mám ještě ten Ogre Fist udělat. Tak já udělám ještě Ogre, protože jo, já udělám ještě Ogre. To znamená, tady postavím něco. Budu bránit, a kde to je? Tady.
Může to... Vyjde to. Tak, teďka zpátky. Tak. Tam se budeme se něco propustit. A teďka přemýšlím si... Takhle. Tam se budeme si něco propustit. A co mi to propustí za oddíl? Nejslabší oddíl jsou asi ti marksmeni. A mám teda ogre. Nemám ještě ale berserk imunitu. To by taky chtělo. To by taky chtělo, ale... Teďka už jsme ve fázi, kdy by to chtělo. Tady by to chtělo ten Orb of Fire a berserk imunitu. Dvě kolosea by taky šly. Můžu mrknout do obchodu s artefakty. Protože nikde to takhle namátkou nevidím. Abych na to nedoplatil pak, že si tam tady je. Jo. Takže ještě vezmu berserk imunitu. A renku. A tady to je taky Dabard. No tak to je parádní. Jenže je sedmý den. No on možná bude utočit, ne? No aniže zase Red Rush. Já, to je debilní, a když to nechám přejít, tak on nakoupí všechno a bude utočit on. Teď je otázka, jestli já jsem schopen vzít tu berserk imunitu s jednou dimenskou a ještě zároveň zaútočit. Kolik mi zbyde? 530, nejsem asi. To je moc. A když já nemůžu Red Rush, to ne, protože to jsou draci, to ne, nemůžu. A můžu zkusit... Obchod s artefakty tady. Tady můžu zkusit obchod s artefakty. Bard tu je, ale berserk imunita tu není. A ještě něco, co bych mohl nakoupit? Asi ne. Nebo kam jet? Ne, seru na to. Nebo něco vzít? Tady je ten štít, tady jsem ho viděl. Ne, seru na to. Tak, tím pádem. Takhle. Ty vole. Klasika. Ale o to líp, to je trik. Tohle byl jenom trik. Tohle byl zákeřný trik ode mě, protože já jsem nechtěl bojovat s věžkama. Takže já jsem chtěl bojovat mimo hrát. Uvidíte, tohle je všechno část velkého plánu. To bylo všechno vymyšlené. Vidíte, teď jsem třeba vymyslel to, že on mi objel hrát a zaútočil na mě. To je zajímavý. Teďka nevím, jestli to znamená, že co, že bude chtít doplnit armádu, no. A nebo bude bránit tady. Teď otázka. Ale tady ještě je arenka a fontána, to taky není špatné. Takže on bude chtít spíš tenhle hrad bránit. Jo, dobře zahráno, ty vole.
Dobře, zahráno. Tak, tady nic není. Takže můžeme si nakoupit koně, pak tady koně. Když budu, to je 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1000, 200. Tam musí vyjít. Ale Marksmeni jsou ale dobří docela. Já potřebuju teďka 600, 500, 400, 300. Můžu to riskovat. Jdem na to. No, takže má asi o 20 draků víc než předtím, ale jinak dobrý. Jinak všechno v pohodě. Jinak je to v pohodě. Berserk. Berserk není imunní, ale tomu až tak nevadí. Já si myslím, že první bych měl udělat Protection from Air. Tak. A vejtnout to. 146 šampionů, 36, 37, 36, 37. To by jako stále mělo porazit to všechno, co má. Problém je spíš v tom, že nemám tu berserk imunitu. No. Že já jsem měl na výběr, že buď budu bez berserk imunity, ale do menší armády, anebo do větší armády, ale s berserk imunitou. A výsledek je takový, že jdu do větší armády bez berserk imunity, takže... Zajímavý tah, on jako první zabil katapult, ale já jako magii vody mám, takže to mě zase tak nevadí. Dáme si teda protection. Pokneme bránu. Ale nebude chtít chránit, to je asi jasné. Tak co foukám do přes dva, to mě zase tak jako ne, nevadí. Ale je pravda, že chci... Přemýšlím, jestli chci střílet jakoby bez postihu, ale asi jo. Ale nechci zase jít do dosahu těch Pegasů, takže spíš se chci jen tak pohnout. Může udělat takový ten hit and run, že jo, protože ten Firebird ho jako moc nepotrestá. Takže on může klidně fouknout ty marksmeny rovnou, jsem právě myslel, že asi nebude už k ničemu. Tohle asi nebude dobrý, no. To jsem asi... A tak to nebude vůbec dobrý. Tak to nebude vůbec dobrý, no. Má totiž taky leadership, já mám taky leadership. Aha. Aha. Fire Shield zabil dva draky. A zase je třeba vzít v potaz, že on může používat Sacrifice, protože od tohoto roku, kdy vyšel update Hoty, tak se upravilo kouzlo Sacrifice, které dřív bylo poměrně nelogické, protože dřív to bylo jakože jednotka, která je imunní na level 1 až 4, tak nemůže dostat Sacrifice, i když Sacrifice je level 5. A ten důvod byl ten, že se to bralo jako, že Resurrection je level 4, takže vlastně jste ji nemohli resurrectnout. Jako já můžu taky použít Chain, nebo já tam můžu hodit ten Mass Berserk, což je docela vtipný, jako jo, ale ono to nebude moc dávat velký damage. Oni si tady dají pár stovek navzájem, to je pro mě nic.
Já spíš... No já když si dám prayer, a on už kouzlil, on ještě nekouzlil asi. A on, jako on mi může dát ten berserk, což je to nejhorší. Já bych si chtěl dát ještě prayer a shield, ale v momentě, kdy dám... prayer, tak on může dát berserk, což znamená, že já... Ale já když to vejtnu, tak já budu mít speed iniciativu a to je výhoda. Protože to znamená, že když mi dá berserk, tak sice si zabiju magma elementály, ale budu začínat další kolo a začni další kolo, už je tam portnu. Takže udělám prayer, to je pravda, udělám prayer. Elixírek on má a já damage nedávám. To ani nemá smysl střílet, oni to stejně zregenerujou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, to je jakoby 10. Do těch stromů a do těch ptáků je to bez postihu. Zajímavé, zajímavé. No, to asi to je prohranou. Ty jo, teď nechám nevím, kolik měl těch Gold Dragonů míň, ale myslím si, že kdybych na něj dojel to předchozí kolo, tak by to bylo docela jiné. Dává si defensi. Pro něj sacrifice, tak budou ti trpaslíci, to bude nepříjemné. To nepočítám, ty stromy budou muset stejně zabít, protože jsou v cestě. Unikorny tam jenom překáží. Uvidíme, co ten Pegas, no. Jestli z něho sacrifice na nějaké rozumné množství draků. Asi. Další kolo budu teda začínat. Teď je otázka, jestli další kolo vejtnu nebo ne, protože v momentě, kdy já začnu a vejtnu, tak on může dát berserk. Ale v momentě, kdy se portnu, tak... Jako stejně, já tím, že mám Counter-Strike na sobě, tak... Že on tam bude cast, bude summonovat. No on to vyhraje, tohle neporazím ničím. To asi ne, ještě by to chtělo castnout shield, ale on teďka bude něco castit a teď nevím, jak co to bude, no. No v podstatě buď může rovnou začít summonovat, nebo by si možná měl zkusit dát taky štít, i když kvůli tady těm jednotkám, jestli dávat shield, to je asi lepší rovnou summonovat elementály. Asi jo. Shield asi ne, no. Já bych pak to... A má berserka. To je zajímavé. A nedal ho na ty šampiony, dal ho na Crusader. Takže ten Crusader se vrátí do těch šampionů, když on to má stejně daleko i do Marksmanu. Jenže já jsem naštěstí s Marksmanama vejtnu. I když pozor, oni pojedou dřív, to znamená, že
Já jsem chtěl ty marksmeny mu nastavit, ale to se nepovede. Ale ještě pojede magma, takže já tam pošlu ty magma elementály. Já tam pošlu ty magma elementály, aby on utočil do nich. Nedá nic dělat. No. Mám šanci tady zabít aspoň jednoho. Jednoho Pegase. A teď vím, že na konci kola, teda na začátku dalšího kola, budu portovat, protože on jinak pojede ten... Musím portnout a rozjet se z co největší vzdálenosti do stromu. Tak. Stromy mě nemůžou chytit. 4000, tak jako dávám víc než on. Já dám 4000, on dává 3, ale teďka... Co teď? To musím dát od sebe, aby je nefoukl drak. Když už teďka je může fouknout Firebird, ale zase Firebird bych aspoň zabil jednoduše tím Pikemanem, což by mi i vyhovovalo. Škoda, jsem dostal morálku, já s tím koněm potřebuju morálku. Zajímavý. Potřebuje někam pryč. Potřebuje někam pryč a neutočil, takže on nechce, aby vraceli ty údery ty koně, protože oni mají counter strike. Protože teoreticky on kdyby obětoval jeden oddíl, druhý, třetí, tak pak by na nich mohl útočit beztrestně, ale to by se mu neoplatilo. Pro něj je lepší tam spamovat ty oddíly. A já musím prostě dostat nějaké morálky, jinak to nevidím. No a na konci kola si myslím, že ten drak bude teda zabít ty pikemeny. Ale to se nedá nic dělat, no. To se nedá nic dělat. No, může zabít ty crusadery teda. Jako je to playable, jak někdo píše do chatu, když dostane morálku, to je pravda, ale myslím si, že to bude chtít opravdu několik morálek. Protože tady jsou 3, 4, 5 oddílů, které mě budou blokovat. Další sumony a toho ten hlavní oddíl. A jako teď nechápu, on už kouzlil toto kolo. A jede unikorna, která nemůže dělat vůbec nic, jenom se maximálně posunout o jedno políčko a on stejně jako nic nedělá. Neutočil, to je zajímavé. Ani ten RL, to jsem čekal, že ty R elementály bude chtít využít na to útočení. Bad luck, balista, takže já mám ještě Miss Fortune, jo. Já mám ještě mítnost 2 luck vlastně. Tyka, jsem tady debilní. Ty vole, dvakrát Miss Fortune, ještě že nedostal ten kuň to Miss Fortune teda, v tom případě. Fire Shield zabil jednoho zlatého draka. Takže já teďka, já one-shotuju ty air elementály, to je dobrá věc. A dobré taky je, že já můžu klonovat.
úrovně by teoreticky nemuselo být špatné, kdybych já můžu teďka portnout a zabít ty draky jako s dobrým rozjezdem. Jenže on dá sacrifice, jestli není pro mě lepší zabít nejdřív ty sacrifice taky. Protože na manu ho stejně neutáhnu a zbytečně dostanu velkou čočku. Kolik ti mají životů? Skoro 3000. Ti mají ještě víc, ti mají... Ale to je pro mě nahovno zabíjet každé kolo. Jenom ty elementy, jako on může dát sacrifice, ale on zase nedá tolik sacrifice. Ti mají 3000 a když píchnu do těch draků... Ale to se dá vypočítat. Hele, jdeme na to. On zdržuje, tak já budu taky zdržovat. Tak, vypočítáme sacrifice. To má úplně nejšilenější vzorec na výpočet ever. Jo? Takže... Ty vole, tak to ani nejsem schopen pochopit. Já to nechápu. Takže... Power... plus troops base health je 29 krát power. 29 krát 36. 9x36. Ne, to je plus 3, takže 29 plus 3 krát 36 krát number of creatures. Což je 87. Krát 87, ale to je blbost, to je 100 000. To nemůžeš healnout 100 000. Ne, to není, už to chápu. To je power, to je 36 plus 29 plus 3 krát 87. Takže on si healne 6 000. Takže teď je otázka, jestli mě je lepší zabít mu tady ty trpaslíky, anebo mu zabít třeba 3 000 s tím, že on si healne 6 000. Takže on mi na vrácení úderu dá taky hodně. Ale aspoň přijde okouzlení. Ale já přijdu taky okouzlení. Takhle si dám aspoň shield a budu na tom prostě líp. Shield anebo naklonuju. Že v momentě, kdy on mi sejme ty halapartníky, tak je to úplně debilní. Protože nebudu mít sacrifice, tak. 40x40, já bych potřeboval fakt morálku, já potřebuji prostě morálku, jinak jsem úplně v pytli. Já dám štít. Ty vole, dostali Miss Fortune. No a naštěstí tady to stačilo na všechny. Takže ještě vypočtu sacrifice těch Pegasů, jo? 35. Což je teda... 35 plus 36 plus 3. Krát 35 je 2500, tak to už mě zase tak nebere. Takže to byl jeho hlavní sacrifice, tak ty trpaslíci. Ale on má Ice Bolt za 1200, to je ale dost dobrý. To má s orbem. Ne, on dostal morálku, ne, to je ten můj hlavní, ne. Tohle se prostě nemělo stát. To už je podruhé, co dostali ti zlatí drací morálku. No, to je prostě v pytli. To je v pytli. No ale další kolo tam portuju koně a portuju je tady a projedu celé bojiště.
No, ale zablokoval. Ty vole, s těma tomu úplně stačí k tomu. No tak já ještě tam asi jednou. Má stejně Ice Bolt, to je úplně jedno, ty vole. Co já udělám? Tak já je můžu použít na vrácení úderu a začít je sekat, no. Si udělám. Protože aspoň zabiju. A teď potřebuju portnout zase zpátky. Tady. Teď morálku. Ne. Ale damage dobrý, tyjo. 4000, on dostal se jenom litr a ještě dostali 450. No, ale teďka Berserk. Teďka padne Berserk, že jo? Ty vole, já jsem to teďka prohrál asi. Protože až padne Berserk, tak já si on zabije ty Crusadery a tím pádem zůstane trčet za hradbama. No. Pak je šance jenom, že padne morálka nějaká. Tak to je konec. To je konec. On to chtěl, abych se dostal za hradby, já teďka už neudělám nic. To vlastně dává, jako co on dává. Ti šampioni dávají. Jakoby nic nedělají. Oni nedělají jako ani defenzi, ani wait. Nedělají nic. Takže útočit bez Berserk imunity byla zásadní chyba. Kdybych zaútočil teda tak, jak jsem útočil předtím, kdy to bylo. A to nemám nebo co? Tady. Kdy to bylo? Který den to byl? Tady. No tak o tolik míních neměl, no on to vychází jako... Velmi podobně to vychází. Vlastně první, co udělal, tak sejmul katapult. A jak on se tam na
nadspal. Ale... nic. Nechal někde dole, tady, jo, morálky padají, to vidím. Tak, a on na konci kola sejmu, ty psychické, ale jeden tady zbyl teďka, ale tomu je celkem asi jedno, nemůže. Jo, ale teďka je tam jedna zásadní věc, protože když mu nepadla morálka a nezabil ty Firebirdy, tak já mu můžu obsadit tohle místo. Takže on sice může třeba zabít tohleto, ale já co bych udělal je, že bych mu letěl přímo sem. A on je teďka, on se tam nemůže schovat. Takže co on teďka může udělat je... Icebolt. On dal Berserk na ty Crusadery. Ale pro něj je podle mě lepší berserknout ty koně, aby měl jistotu, že je tam neportnu. Tihle budou třeba sem. A já když vím, že on tohle bude dělat, tak teďka dám Prayer. Nic dalšího asi dělat nemůžu. Takhle, takhle. No, on asi nic. Probouzet toho Firebirda nebude. A teďka začínám a teďka vím, že mě může berserkovat. A když vím, že to může dělat, tak ho portnu za hradby a jako první zabiju ten sacrifice, tak. A on teda může udělat co? Potřebuje zabít můj sacrifice, tak ale tak hodně až na konci kola, takže on teďka udělá summon. Tak. Teďka buď použije navrácení úderu tři jednotky, mu nevyplatí. To je jako bez těch morálek, je to ale úplně jiná hra pro něj, protože on teďka, já myslím, že na tom není dobře. Jedno, on může zabít jednoho koně, to je úplně nic. Šest. Teď už jede můj Firebird, který tam určitě zůstane a tím pádem já teďka dám shield. Budu pokračovat v tomhletom a zabiju stromy. On bude teda pokračovat v zabíjení jeho power stacku. A on se potřebuje zbavit těch Crusaderů. Teďka nemá, on nemá ten orb nebo co? Tak. Já zabiju aspoň ty Firebirdy. Teďka můžu dát klidně Bless. A budu one-shotovat ty. No nebudu si one-shotovat, ale pořád. Tisíc. Ne. Jednoho, to ne, nemá smysl. Může vrátit jeden, druhý ne, to je pro něj k ničemu.
Může zkusit blind. Ne. A já teďka teda... Dejme tomu, že bych udělal podobnou věc jako předtím, jo. A on teďka... by dal berserk a schoval by se sem. Ten je oslepený. Jo, morálka nepadla, což je pro něj dobré, takže dá druhý berserk. Ne, to nemůže, protože... on se potřebuje zbavit těch zemských. Takže další kolo bude začínat... budu začínat já, což je pro něj nevýhodné. Že on může sice se zbavit těch zemských. Možná kdyby věšky dorazily. Dva, jako kdyby věšky můžou dorazit. Že teď je pro něj otázka, jestli vyletět ven nebo ne. No asi spíš ne. Že ten Firebird, tyjo, ten Firebird může zabít těch 18, ne, tak on musí letět. Protože já bych teďka sejmul těch 18 a ještě bych tam udělal místo a teleportl bych tam. Jako podle mě on teďka už je... už je na tom prostě špatně. Já si ještě můžu dát... summon fire. Pro jistotu. A on už teďka nemá jako by co udělat. On může dát... berserk. Ale to je mu k ničemu už teďka. Tady ho fouknu přes dva. Protože když mě berserknu, tak já to co udělám je, že prostě ty koně portnu, že jo. A je to. On nemůže dělat nic. To je prostě, ty vole. Tak jednak jsem měl zaútočit, když mi došel čas, ale v podstatě i tak to dost padalo na ty morálky, protože ten, nakonec ten Firebird tam byl úplně klíčový. Takže ten zlatý drak první kolo neměl zabíjet ty psychické, ale měl zabíjet toho Firebirda. Protože on když teďka dá... berserk, vejtne to. A taky. Tak on by třeba vyletěl, dejme tomu, sem. Jenže ten Firebird už si s ním poradí. Ten Firebird má na sobě tolik kouzel, že porazí ty zlaté draky úplně v klidu. Navíc stejně já to udělám teleport. Takhle. A je to. To bylo zase nářez, ty vole. Jo, oni mají 9 exteráků na draky, tak to jsem nevěděl. Tak to je fakt hodně. Tak proč vůbec útočil, když ví, že má 9 exteráků na draky? A on si měl dát takhle, že jo? Orb. A nebo možná neměl vůbec dávat na vzduch. Měl... Vizdom měl. Aha, tak on měl i to všechna kouzla, to je dobré. Minus 2, jasně, dispel imunita a orb na ten Ice Bolt. Protože on neměl zase tolik draků víc. O 10 draků já jsem nakoupil o nějakých 24 šampionů. Tak jako jasně, že to je lepší pro něj, ale ne tak zásadně. Tam byly zásadní ta první morálka. Nebo ona by nebyla zásadní, kdyby on zaútočil líp, že jo? Kdyby nešel do těch psychických.
Takhle. Takhle. Takže já, protection from air. Wait on catapult. Takhle. Tady. Tady, tady. Takhle. Tak, jasný. Dobře, tady. Tak, tak. No na spaměť. A teďka, on měl zabít, no jenže on nemohl je zabít. On je nemohl ani dorazit. On je nemohl dorazit. Ani s věžkama. A v momentě, kdy udělá tohleto, tak já můžu okamžitě dát prayer. Klidně toho využiju a udělám tohle beztrestně a už je to špatný pro něj. Už je to strašně špatný, protože 3,7k, ten má 5,1, to sice pravda. Ale už je tady spousta jednotek. Myslím, že už teďka pro něj není. Už těch draků je mnohem míň, no. Kolik? 3,7. 7, no. Už nemá jak. Jako může zkoušet Berserk, já to odehraju prostě ještě jednou, protože tahle bitva mě fakt zajímá. Když to vidím, že dává Berserker. No, to docela pěkně srovnal ty Crusadery, tak to není špatný. Co když to bude dělat teda každé kolo? Dvakrát Miss Fortune, OK. Já jsem zapomněl kouzlit asi, že? Ale ještě se dostanu na tah. Tak. Tady jsou dokonce rychlejší. Může zkusit někoho zabít, může zkusit zabít tyhle. A já vím, že on je berserknutý. A když je berserknutý, tak já ho portnu. Jo, já můžu portnout rovnou do té skulinky tady. Ale pro mě je asi lepší spíš zabít ty... tyhle ty. A, dva přežili. Už to bylo bez rozjezdu. A on teďka bude likvidovat ty sacrifice taky, ale jak to musí? Třeba odstranit tohle. A já nemůžu portnout ty koně teďka. Co já ještě zakástím? Jako možná... Blood Shield. No, já se stejně potřebuji zbavit těch dvou stromů, takže možná nejlepší pro mě bude dát... Chain. Že já potřebuji ty koně uvolnit. Moje koně. A teďka, když je portnu, abych... abych zautočil na ty zlaté draky, tak on je zase berserkne. Ale to by nemuselo vadit zase tak.
Ale 10. A teď je tady morálka. No, sice mi Fortune, no dobře. Takže teďka on na ně dá zase Berserk. To je jasný pro příští kolo a musí se stáhnout. Tak, ten se taky asi musí stáhnout. Teď musí teda pryč. Na konci kola si nemá pro mě smysl. Tak ten začne a ten dá znova Berserk. Jenže já vím, že já se dostanu prostě na tah, takže když tohle to udělá, tak já je prostě můžu portnout zase zpátky. K těm trpaslíkům. Tak. A on bude chtít, aby utočil jenom na ty Pegase, tak tam dá ty Pegase. Eventuálně tam dá ty zemské, možná i ty unikorny tam mohl dát. Těma drakama odletí určitě. Zabije ten sacrifice, tak jo. Ale oni zautočili do trpaslíků. A on se prostě nemůže zbavit těch magických elementálů, takže já se vždycky dostanu na tah a to prostě pro něj není výhodné, že jo. Že on nepotřebuje zase berserknout. A já, mě to ani nevadí. Já si teďka klidně dám elementály. Shield na sobě mám, ani nevím. Protože já mu docela dost ubírám tímhle. Taky jeden drak dole. Klidně udělám elementály pro jistotu. A dokonce jsem dostal morálku, že jo. Takže já se můžu zase... Ale já se nemusím ani portovat, ty draky už tam dorazí cokoliv. A on už nemůže udělat nic, teďka už může on castit summon. A to už je pro něj prostě nevýhodné. Já dokonce můžu dělat ještě tohle, jo. No dobře, tak dostal mi Fortune. To úplně nevyšlo. Ale teďka už to vyjde. Prostě výhra, no. Ty vole, tam fakt nebylo moc scénářů, které bych mohl prohrát, ale já jsem to dokázal. Takže já vám děkuji za to, že jste se dívali a pustíme si pak ještě později hru. Tak zdar.